Čau lidi, mé jméno je Zehnýho Kostamio, další videa a dneska to bude druhý pokračování nejdivnějších věcí, co lidi prodávají na e-shopu Amazon. Můžeme hned hledat. Dnes jsme skončili nějakým divným poštářem s chlapem. Produkt nedostupný, úplně normální, ale co to je? What the fuck? Co to je? To je nějaká škeble, nebo já nevím, nebo je to fake. Wow, můžeme hned jít pryč. Co to bylo? To byla nějaká falešná škeble, nebo pravá? Já nevím. Kdybys to nechtěl koupit, je to nedostupný. Kupujte. Jdu pryč. Napište to sami do překladače. Party myši, teda krysy. Na prsty. Party svítící myši na prsty. Máte 5 takovýhle kousků plastů, co vám minutu svítí za $8. Kolik to hodnotí hvězdičkama? To mě moc zajímá. A další blázni, 50% lidí dal 5 hvězdiček. No problém, jdem dál. To není normální. Já už nemůžu. Trenky pro vaše ruce. Trenky na ruce. Jak si tohle může někdo sakra koupit? Za $13 máte trenky, chápete? Trenky na ruce. Já už nemůžu, koukněte. Ty foku. To ne. Pajdou do háje, hoši. Ty jsi špatný jak prase. Co to je za sračku? Zase produkt nedostupný. Co to je? To je nějaká déžucká čepice s míčkama. What the fuck? Koukněte jeho pohled. Jak má radost, že je v reklamě. Že je na Amazonu teda. Jak má radost, jo, že bude na Amazonu. Je produkt nedostupný. Wow. Tady máte krásnou čepičku, která vás udělá ještě víc horšího, než jste byl. Takže když se vám někdo směje, tak si určitě neberte to, nebo budete ještě více směšněný, protože to je strašný. Jdu pryč, jdem dál. Psí vlasy, nebo nějak tak. Za $12 nejvíc, nejmíň za asi 9 nebo 8. Máte nějakou knížku zase o psích vlasech, nebo já nevím. No problém, úplně normální. Kdo by nechtěl? Hledej dál. Chcem něco normálního. Co to je? What the hell? Za $13 nějaká lékárnička, nebo to nějaký obvaz. Co to je? Tak to vůbec nevím, co to je, ale už je to zase nějaká blbost. Dám pryč, pak se ani vědět, co to je. No, dobrý, produkt nedostupný, ještě lepší, jdem dál. Kdo by to nechtěl, kámo, ale to vypadá dost zajímavě. Je to strašný. Za $8 znáte každý takový ty náplasti, prostě. Ve tvaru slaniny. Hoší, kdo by tohle nechtěl. Za $8. Prostě ty náplasti ze slaninou, tady má ještě víc druhů. Nějaký, ne, to nejsou ní, to už je něco jiného, tady mají nějaký.
To už asi nebude ono. To je jedno. Za $8 tady máte nápasti ze Stváru slaněny, určitě kupujte. Ještě to tam může, ještě to tam je. Ještě kupujte. Nemusíte kupovat pravý. $115 za nějakou knížku. Asi o Titaniku. Nezájem. Jdem dál. Když nemáte toaleťák, tak tímhle si můžete vytřít prdel. Prdel. Kdo by si chtěl tímhle strkat ruku do prdele. 20 kousků. Koudně to tady bolet. Kdo by nechtěl, jo. Rukavice do prdele. Za 21 $. Za 20 kousků rukavic, s kterými se vytíráte prdel. To si ještě koupím jednovrstvý toaleťák, ne? Si nebudu kupovat za 24 nebo jak. Tohle vypadá celkem v pohodě. Za $6 máte, když jste někdo tak líný a nechcete si krát banán, tak tady máte prostě krénuči bánu. Prostě jenom oloupete a máte prostě takovýhle kousky banánu, nebo jestli to je s banánama. Vidíte? To úplně konečně něco úplně normálního. Koukneme se, jak to lidi hodnotí. Třeba to někomu může hodit. 53% dal 5 hvězdiček. Tohle už ujde. První věc, co ujde. Jdem dál. To je nějaký učení koček, nebo co to je, za $9. To asi nějak učíte kočky. A co to je za sračku? Za 9. Ne, za $10. Máte asi nějakou knížku, kde učíte zřejmě kočku dělat nějaký divný pohyby. 78% lidí dalo 5 hvězdiček. 5 hvězdiček. Pohodě, normální. Úplně normální. To nerozdechám. Jdem dál. Pardon. Mám rýmu trochu. To se omlouvám. Dělej, hledej, chcem nějakou, něco normálního. Něco, co prostě něco normálního. Za $100. Poslední kousek. UFO detektor. To vypadá, jaký můžu věřit, že to funguje, to vypadá jak nějaký kousek na prostě, jak vždycky mají, já nevím, na ty projekty různý, jak si vždycky dělají takový ty různý Za $100 dám za něco, o čem nevím, jestli funguje. To bych nikdy nedal, hoši, kolik to má. %41% lidí dal 5 hvězdiček. Leskám, jak je to normální. Jdem dál. To už jsme tu měli, minulý díl. Teď to už podle mě moc nebude, no. To už nějaké měli. Sladnil jsme jaký měli? To jsme tu už taky měli. Doufám. To už taky. Kus síra. Za 1000. Kus síra. Kus síra, lidi. Prostě
kus síra za $1000. Kdo by to nechtěl? Pardon, kdo by to nechtěl? Kde jsou hvězdičky? Kde jsou hvězdičky? Úplně normální kus síra za $1000. To musí být nějak slavný, nebo nevím. To je jedno, poslední věc. Co to bude? Jestli to bude stejný, tak skončíme. To už jsme to podle mě měli. Ale je to strašný. To nechci ani vidět. A to bude pro to video všechno. Bude to konec i z téhle série, protože už tady nic nového nenajdeme. A to bude pro to video všechno. Určitě dejte like, jestli jste nový, tak dejte odběr. Napište nějaký komentář a zatím čus. When the mom was saying us to sleep, but I was just